My jsme zašli hrát naštěstí dobře a aktivně, nezaspali jsme začátek a na začátku jsme si šli za těma třema bodama a myslím, že jsme podali dobrý výkon a body jsme si zasloužili. Vnímal jsi, že to byl zápas na špici tabulky, že proti sobě nastoupily dva kvalitní týmy? V sase bylo možná i první místo. Jo, tak určitě kvalita byla na obou stranách, si myslím, že jsme předvedli dobrý hokej. A šanci jsme měli hodně, hodně jsme si jich vypracovali a myslím, že jsme byli lepší než Hradec. Ty tři body jsme si, jak říkám, zasloužili. To by se, Ondro, povedlo skorovat ve druhé třetině. Spolupráce mezi Davidem Čenčalou a tobou. A jak jsi viděl tu branku druhou pro tebe v této sezóně? Tak David to tam výborně udělal, vlastně kolem mantinelu a jak jsem viděl, že na středek jsem jenom odskočil, on mi to výborně posunul a se štěstím mi to tam spadlo. No. Jsi, Ondro, expertem na Hradec, protože jsi poslal oceláře do finále svým gólem, semifinále vítězným proti Hradci. Nevím, jestli expert, ale asi mi to proti ním padá. Teďka jsem za to rád, za každý gol jsem rád a jsem rád, že mi to tam padlo. Šestá výhra ocelářů v řadě, devátý zápas po sobě, kdy jste minimálně bodovali, tak fazona skvělá. Jo, tak daří se nám a já jenom doufám, že nám to bude tak pokračovat. Ještě, puky se teďka odráží k nám, než jak tomu bylo na začátku sezóny a jsme se s klukama bavili, že na začátku nám právě se neodráželo nic a teď se nám odráží všechno, tak doufám, že to tak bude pokračovat. V pátek derby, tak pojď nalákat fanoušky, aby přišli do Verk Areny. Tak určitě je to derby, to je tady nejvíc, co tady může být a já věřím, že fanoušci budou naším šestým hráčem opět a že nás poženou za vítězstvím. Díky za rozhovor, hodně štěstí. Děkuji.